Tak čau, já jsem Holmík a tohle je moje první video na YouTube. A teď, jak začít tohle video? Mně spadlo ti něco za hlavičku. No, ty vole. Je taky u vás sníh? Jestli jo, dejte like. Vůbec mi nejde o lajky. Jsou trapný. Takže vůbec nechci být slavný jako nějaká Makika, Kubík nebo Denis nějaký. Prostě mě stodí prdel. Nemáš jí mokrou? Ty debile. Vůbec nemám mokrý zadek. Ale teď se koukněte na tuhle studnu. No, to je asi taky všechno, protože se musím vyčůrat. Ty vole, to fakt netočil. Ty to vystřihneš. Netoč to. Dobrý.